Do Vršovic se po třech týdnech vrací Fortuna Liga. Dolíček bude v rámci 24. kola nejvyšší soutěže hostit utkání Bohemians proti Mladé Boleslavi. Klokani se na domácí bitvu připravují po dvou venkovních zápasech. Mladá Boleslav aktuálně uzavírá na 6. místě skupinu o titul s 6-bodovým náskokem na Bohemians. Pozor si musí domácí defenziva dát hlavně na útočné hráče, jako jsou Jusuf, Ladra nebo Kušej. Na ofenzivní přednosti našeho soupeře upozorňoval také asistent trenéra Ivan Hašek. Mají obrovskou sílu směrem dopředu, kde mají hodně rychlí a tahoví hráče. Takže na to si budeme muset určitě dávat pozor, ale my doma budeme chtít na ně vlítnout a budeme chtít vyhrát určitě. Podle něj tkví největší síla Středočechů ve standardních situacích a rychlých protiútocích. Co je podle něj největší zbraní Klokanů? A určitě by to mělo být domácí prostředí, takže naši fanoušci a určitě by to měla být touha po vítězství z naší strany. Sobotního soupeře zná velmi dobře také stoper zelenobílých Lukáš Hůlka, který v Mladé Boleslavi fotbalově vyrostl. Speciální náboj ovšem v tomto utkání necítí. Z pohledu toho, jakože bych se na ten zápas nějak dokázal jako víc namotivovat nebo to ne, protože to zkrátka dobře byl jako každý jiný zápas, nehledě na to, že teď hrajeme ještě tady doma na Dělíčku. A jaký soupeř nás čeká podle tebe, Lukáši? Soupeř, který zažívá, řekl bych, jako lepší sezónu. Poslední zápas se mu výsledkově i bodově povedl. Myslím si, že tam má hráče, kteří teď podle mě cítí sportovní formu. Je to i tým, který se snaží o nějaký ofenzivní, aktivní pojetí hry. Takže já si myslím, že nás čeká těžký zápas z pohledu toho, že se jako potkáme s týmem, který je v dobré sportovní formě, s individuálně kvalitními hráči a určitě to nebude lehké, když to není žádný zápas. Klokanům se po turecké zlomenině lícní kosti vrací do sestavy železný muž. Nebo chcete-li muž se železnou maskou, Martin Dostál. Byl teď v neděli za Bčko, odehrál celý zápas, říkal, že to necítí, že je v pořádku, takže myslím, můžeme počítat do sestavy. Bohemka má ve svých zádech sérii 8 zápasů bez ligového vítězství. Naposledy poznala chutě 3 bodů v listopadu doma proti Karviné. Věřím, že když se potká víc věcí, když v té naší hře nebudou výpadky, jako v těch posledních zápasech byly a dokážeme udržet tu intenzitu a úroveň hry, jako se nám většinou daří paradoxně v těch druhých poločasech po celý zápas, tak věřím tomu, že v tu chvíli už opravdu bude málo, co bychom pro to mohli udělat a věřím, že pak se to nakloní na naší stranu a to vítězství může přijít. Bohemians doma letos podlehli favorizované Plzni. Na hřištích soupeřů ovšem ve 3 zápasech dokázali bodovat. Trenérský štáb si i posledních remízových zisků z Ostravy a Olomouce váží. Ty body, co jsme teď uhráli, jak v Hradci, tak teď ty 2 na Ostravě a v Olomouci. Samozřejmě by bylo lepší vyhrát, ale určitě je důležitý u nich neprohrát, protože to jsou všechno týmy, které jsou kolem nás a tím, že jsme neprohráli, tak jsme jim nedarovali 3 body a rozdělili jsme si to po jednom, takže nám nikam neutekli a věřím v to, že samozřejmě ty 2 body, které jsme teď udělali, kdyby jsme teď doma prohráli, tak to bude málo, ale pokud teď vyhrajeme, tak budou obrovský ceny ty 2 body. Utkání s Mladou Boleslaví začíná v Dělíčku v sobotu 9. března úderem 15. hodiny. Jako hlavní rozhodčí ho bude řídit pan Ondřej Berka.